Čau čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u dalšího videa z Vovka. Dneska je to teda po hodně dlouhý době, pro vás možná ne, ale na kanálu se teď děli zajímavé věci, že jsem tam vždycky dal video, který byl vlastně 2 měsíce starý. Ale teď už to snad bude aktuální konečně, BTV je 26. dubna, takže uvidíme, kdy to video na YouTube bude. Ale zdravím vás o poněkud smutnější zprávy pro některý z vás možná, protože již mám už jen 22 hodin game timeu. Ano, je tomu tak. Bohužel, všechno jednou končí. A samozřejmě byste si mohli říct, jo, ty vole, ty se můžeš prodloužit. Jenže problém je v tom, že já ho nechci prodlužovat game time, protože mě teď Vovko vůbec nebaví, co se týče PvP stránky. Bavila mě, ale prostě je to furt takový dokola, kdyby tam bylo něco novýho, nebo někdo jste se mnou šli zahrát, tak bych taky o tom uvažoval ještě si to platit. Ale prostě takhle mě to fakt samotného ani moc nebaví ta hra. Uvidíme do budoucna, jestli když někdo překecáte třeba v létě, aby jsme si dali nějaký ten game time, tak je možný kdykoliv koupit. Mám prostě hru aktivovanou, že jo, stačí prostě jen koupit game time. Ale momentálně si ho teda kupovat dál nebudu. Je to smůla v tom, že nebudu hrát na offy, ale pro některý z vás je to dobrý v tom, že zase začnu natáčet. Z ICE, možná z Twinu, uvidíme spíš z toho ICE, protože chci tu sérii dotočit. A možná začnu si určitě ještě Hearthstone, opět další série. Takže se máte rozhodně ještě na co těšit a možná z toho nechce smutný, že ten game time si platit už nebudu. Nás to zajímalo, mám tady třeba nějaké věcičky fialové, 1, 2, 3, 4, 6, 6 fialových věcí, takže equip. Prostě takový jakýsi zajímavý. A co se týče Grisny, mám ji už na maximálním levelu, což je 3. A to je asi tak momentálně všechno, co bych vám byl schopen říct. Mám level 100, jak jste si již mohli všimnout. A proto už mě to Vovko nebaví. Expení mě ještě jakž tak bavilo. Ale prostě pak už to byla jenom potrava. Uvidíme, co v dalších pečích, třeba tam bude něco takový hustýho, že mě ta hra vážně chytne a třeba se ještě někdy tady na ofíku s některými setkáme. Takže jo, mějte se hezky, čekujte channel, nějaký zase to expení začneme trošku z toho Huntera a možná třeba ještě nějakou PvP sérii bychom mohli udělat nějaký třeba Defend nebo z nějakého frýčka. Kdybyste kdokoliv měl jakýkoliv nápad na cokoliv, myslím z youtuberů, abych s váma šel hrát na nějaký fríčko, tak rozhodně bych to udělal rád. A teď tady mám nakliknou selfie kameru. Takže jako selfie má 3 se rozloučíme. Takže teď už vážně čus. A mějte se a uvidíme se u nějakých těch zase free videí. Nemyslím tím teď takový ty free videa, víte jaký myslím. Ty ne. Myslím teď takový ty jiný. No, if you know what I mean. No, to je jedno, takže čus. No!